Takže teď bychom teda pokračovali v té všeobecné rovnováze a musíme tady dokončit ty zbývající rovnice. Takže pojďme na tom. Teď tady budeme mít šestou rovnici a ta šestá rovnice se týká trhu peněz. A v podstatě říká, že reálná nabídka peněz, to znamená MS/P, se musí rovnat reálné poptávce po penězích MD/P. No a ještě tady tato rovnice říká, že ta reálná poptávka po penězích je v podstatě funkcí, nebo jinak řečeno je závislá na úrokové míře R a takzvaném reálném produktu. Ano, produkt/P. Tak, no a ještě v této rovnici v podstatě teda platí, že tadyhle u RK existuje nepřímá uměrnost a u toho reálného produktu, který se počítá jako nominální produkt/cenová hladina, platí přímá uměrnost. Tak, teď ale musíme taky vysvětlit, co to vůbec znamená. Tady máme MS/P. Když si vzpomínáte, tak to je v podstatě z trhu peněz. No, kde tady vlastně máme M, to znamená množství peněz v ekonomice, tady máme I, respektive teď už můžeme psát R, jo, když oni to tady takhle značí, takže je úroková míra R a množství peněz v ekonomice M. A tady v podstatě je nějaká nabídka peněz, jo, je to v podstatě jenom takhle rovná čára. Ano, a to je MS/P. To znamená, že vlastně MS, jenom samotné MS je nominální nabídka peněz a MS/P je reálná nabídka peněz. To má vždycky něco reálného, jako máme nabídku, reálnou nabídku peněz, reálnou poptávku penězích, reálný produkt, tak nám to vždycky vyjadřuje tedy nějakou, dalo by se říct, koupěschopnost. Jo? Respektive, když se teda jedná konkrétně o peníze, třeba tohle ta nabídka vlastně jakoby znamená, že MS/P, že vlastně pokud MS bude třeba 10, tak to znamená, že v ekonomice je vlastně 10 korun. Ano, pokud budeme zase předpokládat tu naší rohlíkovou ekonomiku, to znamená tu ekonomiku, kde můžete kupovat jenom rohlíky, tak pokud P bude 1, to znamená, dejme tomu, že cena rohlíku prostě bude koruna, no tak teď víme, že když v ekonomice je 10 korun a cena rohlíku je koruna, tak si můžeme koupit 10 rohlíků, že jo. Jo, to znamená, že vlastně jenom tohleto, těch 10 nám prostě říká, že v ekonomice je 10 korun, to je nominální nabídka peněz, MS. Ale když to vydělím P, tak mi to říká, kolik si vlastně tu nominální částku můžu koupit, ano, a to, kolik si můžu koupit, nebo kolik si ty lidi v té ekonomice můžou koupit za tohleto množství peněz, jo, to už je takzvaná reálná nabídka peněz. Tak, potom máme teda poptávku v penězích, jo, tady jestli si vzpomínáte, zase na trh peněz, zase M, zase R, úroková míra, tak ta poptávka v penězích, v podstatě ta byla takhle klesající, jo, a můžeme ji teda označit MD/P, a zase je to reálná, jo, to znamená, když prostě poptávám, jo, když jsme to vzali zase tadyhle na to, tak prostě když poptávám 10 korun, jo, tak to by byla nominální poptávka po penězích, ale když to vidím cenovou hladinou, to znamená zase ta rohlíková ekonomika, jo, kde se kupují a prodávají jenom rohlíky, tak ta cenová hladina, to P, se vztahuje ke všem statkům v té ekonomice, my máme jenom rohlíky, takže P je rovno jedné, takže budeme předpokládat, že ty rohlíky mají hodnotu, nebo stojí prostě korunu, takže za 10 korun, které poptávám, to je ta nominální poptávka, když to tedy vydělím ještě cenovou hladinou jedné koruny, jednu nebo jedničkou, tak mi vlastně vyjde, že si můžu za těch 10 korun koupit 10 rohlíků. Jo, takže tyhle těch 10, to je vlastně to MD/P a těhle samotných 10, to je jenom MD. Takže to MD je vlastně nominální poptávka o penězích a MD/P je reálná poptávka o penězích. Tak. A zase vidíte, vyjadřuje to prostě nějakou koupěschopnost. Kolik si teda můžu koupit, jo? 10 rohlíků. Tak, u toho MD/P vlastně vidíme, že je to vlastně klesající funkce jakoby té úrokové míry, jo? Toho RK. To znamená, že my když tady teda budeme mít R1, tak tomu odpovídá nějaké poptávané M1, jo? To znamená, při této úrokové míře R1 se vlastně poptává takovéhle množství peněz. Při úrokové míře R2, to má nižší, se poptává větší množství peněz. Takže vidíme, že když ta reálná úroková míra klesá, tak poptávané množství peněz roste. Takže je tam skutečně nepřímá uměrnost. Když tohleto klesá, tohleto roste. Jo? Naopak, když tohleto bude růst, tak tohleto bude klesat. Jo? Takže je tam skutečně nepřímá uměrnost. Takže skutečně je tady vlastně to mínus správně. No a potom ta poptávka v penězích je vlastně jakoby také závislá na reálném produktu, což je nominální produkt/cenová hladina, což je zase vlastně stejný princip, jak jsme si ukazovali tady.
Jo, to znamená, pokud se v té ekonomice té naší rohlíkové udělá produkt za 10 korun, jo, a já vím, že prostě se tam prodávají jenom rohlíky a vím, že ten rohlík stojí 1 korunu, tak vím, že se tam udělalo 10 rohlíků, že jo. Jo, nebo ten produkt obsahuje 10 rohlíků, jo? Protože tohle ten produkt vlastně ten je v korunách. To znamená, když vám někdo řekne, že produkt v té ekonomice, ten nominální, to YN, je vlastně 10 korun, tak vám to jakoby neříká, kolik těch statků se tam vlastně vyrobilo, jo? Kolik těch 10 korun představuje statku. No tak to vylomím cenovou hladinou a zjistím, jo, kolik těch statků to v podstatě jakoby dělá, jo? Takže 10 korun vlastně představuje 10 kusů něčeho. V našem případě 10 rohlíků, jo? Tak. A tady v podstatě jde o to, že to vlastně tahle ta poptávka o penězích, ta reálná, znamená, kolik lidé chtějí u sebe držet. Ano? Ne kolik drží, ale kolik chtějí držet. No a pochopitelně, když vlastně ten produkt, ten reálný produkt vlastně roste, to znamená, budu si chtít koupit prostě víc rohlíků, no tak u sebe budu muset držet větší množství peněz, to znamená, budu poptávat větší množství peněz. Jo, takže když vlastně ten produkt roste, ten reálný, tak budu poptávat větší množství peněz. Takže no, když roste tohle, tak roste také tohle. Jo, tím pádem je tam přímá úměrnost, jo, když tohle roste, tak tohle roste, když tohle klesá, tak tohle klesá, jo, tomu se říká přímá úměrnost a to značí to plus, ano? Takže to byla šestá rovnice, tak, teď půjdeme dál, sedmá rovnice, o co v podstatě jde? To je zase Y/P, to je ten náš reálný produkt a v podstatě to nám jakoby jenom říká, že je to funkcí L, to znamená počtu pracovníků. No a tady v podstatě se jakoby píše plus, ano, to znamená, je tam přímá úměra. Jinak řečeno, tohle je vlastně jenom produkční funkce, jo, říká mi to, mám nějaký počet pracovníků, tak ty mi vyrobí nějaký reálný produkt. Jako my tady máme třeba 10 rohlíků, tak můžu říct, mám takovýhle počet pracovníků, tak mi vyrobí 10 rohlíků, jo. Takže v podstatě tohle je jenom produkční funkce, která nám říká, že prostě čím víc mám pracovníků, znamená, čím víc mám toho L, čím víc mám pracovníků, tak tím se vyrábí větší produkt. Jo, nic víc, jo, je to takový logický, ne? Čím víc pracovníků pracuje, že jo, tak tím se taky víc vyrábí, jo, nic víc. To znamená, vidíme, že tyhle ty dvě rovnice prakticky bychom mohli jakoby označit za rovnice, které patří tedy k trhu peněz. Jo, tady 100% patří k trhu peněz, že jo, a vidíme, že ten trh peněz je nějakým způsobem závislý na tom reálném produktu a ten reálný produkt je vyjádřen zase touhle rovnicí, jo, takže tyhle dvě rovnice vlastně patří k sobě, takže je vlastně můžeme řadit k trhu peněz, ano? Tak, no a teď v podstatě nás bude čekat, nebo budou čekat poslední tři rovnice a ten poslední trh, který vlastně jsme ještě nevysvětlovali, a to je právě trh práce. Takže osmá rovnice, která vlastně říká, že počet těch pracovníků L je vlastně závislý na poptávce po práci, nebo takhle, počet těch pracovníků, jo, těch poptávaných je vlastně jakoby závislý na reálné mzdě, jo. Zase je to něco reálného, takže zase stejný princip, jako jsme měli tady. Jo? To vlastně jakoby, jo, když to jednoduše, když prostě v práci mám nominální mzdu 100 korun, jo, a zase budeme mít tu naši rohlíkovou ekonomiku a jeden rohlík bude stát 2 koruny, no tak 100 lomeno 2, tak si můžu koupit 50 rohlíků, že jo, 50 kusů. Jo? To znamená, to V je vlastně nominální mzda, která mi říká, kolik práce dostanu, ale už mi to neříká, kolik si za tu nominální mzdu můžu koupit, že jo? To mi říká až ta reálná. To znamená, musím vzít nominální, vydělit cenovou hladinou a vyjde mi, kolik si vlastně za tu nominální mzdu a těch 100 korun můžu koupit. Nám vyšlo, že za 100 korun si můžu koupit 50 rohlíků. Jo? Tak, to je teda ten princip té reálné mzdy, proč se to teda takhle dělí, jo, tou cenovou hladinou. No a teď v podstatě jde o to, že tady se vlastně píše mínus, to znamená, že tam nepřímá úměrnost. Jestli si vzpomínáte, tak vlastně poptávku po pracovnících, to znamená to LD, dělají vlastně firmy. Jo, firmy poptávají pracovníky, tady máme množství L, to znamená množství pracovníků a tady je právě to dvojité V lomeno P. No a jde v podstatě o to, že pochopitelně ty firmy, ještě máme dvojité V lomeno P1, tak když je vlastně ta reálná mzda hodně vysoká, tak budou najímat L1 pracovníků, ale pokud by ta reálná mzda měla být na úrovni 2TV lomeno P2, to má nízká, jo, to se snížila, tak vidíme, jo, že počet těch poptávaných pracovníků je větší. Jo, takže nižší reálná mzda, vyšší počet pracovníků. Jo, proto zase nepřímá uměrnost, proto je tady to mínus. Jo. Když tohle jde dolů, tak to LD jde nahoru. Jo, čím nižší
Jo, ta reálná mzda, čím nižší to dvojité V lomeno P, tím vyšší, více se poptává, jo, těch pracovníků, takže tohle to roste. Jo. Takže a to je vlastně ta nepřímá uměrnost. Nepřímá uměra, jo. Když tohle to klesá, tak to LD roste. Jo, když tohle to klesá, tak tohle to LD roste. Tak. To jsme měli poptávku po penězích, pak je to samý vlastně jakoby, ale jenom s nabídkou, to je vlastně ta devátá rovnice. To znamená L se rovná LS, která je vlastně závislá na také té reálné mzdě, ale ta nabídka vlastně ta je jakoby naopak, že jo, tady je L-ko zase, tady je asi dvojité V lomeno P. A tady je vlastně LS, to je ta nabídka, nabídku vlastně jakoby dělají, že jo, lidi, domácnosti. No a když bude ta reálná mzda na úrovni dvojité V lomeno P1, tak se bude nabízet takové množství práce a když bude vlastně ta reálná mzda hodně vysoká, no tak pochopitelně za vyšší mzdu taky bude ochotno pracovat víc lidí, že jo, takže bude se vlastně nabízet větší množství práce. To znamená, že tady vlastně píšeme plus. Jo, to plusko vlastně znamená, že když vlastně tohle roste, tak roste i tohle, znamená tam přímá úměrnost, jo, když roste jedno, roste druhý. To má, když roste dvojité V lomeno P, tak roste i nabídka práce, jo, když roste dvojité V lomeno P, tak roste nabídka práce, jo, kterou máme tady graficky, jo. Tak, to je ta devítka, no a poslední rovnice, desátá rovnice, to v podstatě jakoby, říká, jo, to je takový ten kliky hák, jo, my použijeme jakoby různý značky, jo, tohle to je L-ko, tohle to je jakoby, jo, nějaký to řecký písmeno, jo, a to je v podstatě úplně jedno, co se tam jakoby napíše, tohle je nějaký řecký písmeno, a tadyhle je U, jo, nám jde v podstatě jenom o to, nejde ani tak o to, jak se to zapisuje, spíš jenom co to znamená, jo, to znamená tato část, jo, představuje vlastně jakoby počet lidí, kteří opouští práci. Jo, opouští práci. Jo, takže tohle to vlastně vyjadřuje počet lidí, kteří opouští, jo, opouští práci. A naopak tohle to představuje počet lidí, kteří naleznou práci. Jo. Jinak řečeno, tahle podmínka vlastně říká, že ty lidi, kteří vlastně tu práci opouští, tak si ji vlastně jako i taky hned najdou. Jo? To znamená, počet lidí opouštějící práci se rovná počtu lidí nalezající práci. Jo? Jinak řečeno, jestli vzpomínáte, my jsme si úplně na začátku v tom prvním videu říkali, že tenhle ten model je statický, to znamená, že ten produkt v tomto modelu se vlastně pohybuje pořád na úrovni potenciálního produktu. To znamená, ten potenciální produkt se prostě nemění. Jo? Že v té ekonomice je pořád stejný. No a tím pádem, jakoby, když některý lidi vlastně opouštějí práci, tak aby se vlastně vyrábělo jakoby pořád jakoby stejný množství produktů, že jo, tak ty lidi hned musí tu práci nalézt. Jo, to znamená, když vlastně ty lidi jakoby opouští práci, že jo, tak by ten produkt vlastně šel dolů. Jo, jenže oni půjdou prostě do jiné firmy, tam hned tu práci najdou, takže zase začnou vyrábět a ten produkt zase půjde nahoru. Jo, takže ten produkt vlastně bude jakoby pořád stejný. Jo. Takže počet lidí opouštějící práci se rovná počtu lidí, kteří práci naleznou. Ano? Takže to v podstatě bylo těch pět zbývajících podmínek, jo? Nebo těch rovnic. To má tyhle ty dvě se vlastně týkaly trhu peněz a tyhle ty tři to už je trh práce. Ano? Takže jsme měli teda celkem v té všeobecné rovnováze čtyři trhy, všechny čtyři trhy jsme si popsali nějakými rovnicemi. Jo, jestli si vzpomínáte, tak v podstatě měli jsme ten trh statků a služeb, to byly ty první tři rovnice, potom další dvě rovnice se vlastně týkaly toho měnového trhu. Teď jsme vyřešili, že ty první dvě rovnice, tadyhle ty zase, se týkají trhu peněz. Jo, a tyhle ty zbylý tři trhu práce. Jo, takže ty první tři rovnice, trh statku a služeb, další dvě rovnice, to byl měnový trh, teď další dvě rovnice, to je trh peněz, jo, a tyhle ty zbylý tři, to je trh práce.
Jo, a všechno to jakoby představuje vlastně rovnováhu na těch trzích. Jo? Takže to v podstatě byla teda všeobecná rovnováha a popsaná vlastně pomocí 10 různých rovnic.